O 2 roky později. Hele, Saxi, no co je? Nemyslíš, že by Kiara měla chodit už do školky? No nevím, není na to už moc mladá. Do školky už teďka píšou, na internetu jsem našla, že děti, ať jsou chytrý a tak můžou chodit do školky už od 2 let nebo od 3 let. To fakt jako? Není to nějaký kec? Ne, není. A ty tomu věříš? Je. Ano, věřím. Jsem divná? Když tomu věřím, ne. No dobře, tak ji do školky přihlásíme. Já dám tohle pryč a jdu pro telefon. Pro telefon? Ano, ano. Protože musíme přece najít, kde ta školka je nějaká, ne? Vůbec o žádné školce nevíme. Jo, to jo, možná, že v naší ulici Little Spečvácký je školka, ne? Jo, taky si myslím. Jo, tak běž pro ten telefon. Jo, už jdu. Tak. Zkusím něco ohledně školce najít. A jo, měla jsi pravdu. Je v Little Spečvácký ulici, je. Fakt? Super. Tak tam zítra přijdeme, ale máme vyplnit přihlášku tady. Cože? Nikdy se to po internetu nepřihlašovalo, vždycky se to přihlašovala osobně jako. Já nevím, prostě je tu přihláška. No tak ji vyplníme. OK. Tak jo, jméno dítěte? Kiara. Že jo? Kiara Drábková. Ne, ne, ty jsi mě už vzala, ty už nejsi Drábková, mi jo. Ta Andro, já si tě pletu se ségrou tvou i... Jo, jasně, jsem Sičáková teďka, takže Kiara Sičáková. Ježišmarja. Tak jo. Kiara Sičáková. Jméno rodičů. Otec? Saksičák. Matka? Andrá Drábková. Andrá Sičáková. No. Kolik mu je let? Kolik jí je let? Myslím, že tak 2 No, 2 Přes 2 roky nějak. Přes 2 roky. Jo, dobrý. A teďka to jenom tak. A už to je. Hele, už nám na to odepsali. To je rychlost, co? Jo, to teda. Nechceš posunout ten stůl trošku dál? Jo, já ho posunu. Je. Yeah. Teď máme vyplnit. Jo, teďka seznam věcí, co máme brát. Ručník, jasně. Kapesníčky a předplatné 100 korun. 100 korun to jde za hlídání dětí. Jo, to fakt jde teda. Je to docela levný, neřekl by si? Jo, jo. OK. Tak jo. Potřebná věc je ručník, pokud tam všechno prejdají. Jo, to je super. A může si sebou vzít i nějakou hračku? Jo, to tady píšou. Všichni děti si tam skoro... perou hračku. Jo, tak to je super. Kiarko? Kde je mama? Budeš chodit do školky? Co je školka? No, tam si budeš hrát celý den a tak. Jú, budeme si hrát spolu na babu ve školce. Víš, my budeme muset chodit do práce, takže teď si bereme volna, protože... Prostě tě musíme hlídat, ale je na čase, aby si prostě... Teďka vždycky tě hlídal buď to tatínek, já jsem byla v práci, nebo jsem tě hlídala já a tatínek byl v práci. Takže tak. A teďka budeme oba muset v práci být, protože budeme více vydělávat. A
ty budeš ve školce, třeba si tam najdeš kamarády, budete tam mít dobrý obídky, ježiš. A pak víš, jupí školka, kdy tam půjdu? Kdy tam má jít? Píšou už zítra. Omg, to nestihnem, ne? Ale stihnem, co nejdřív, tím nejlíp. Zítra už nemusíme mít dovolenou, Saxi, ne? Jo, tak to je pravda. Okidoki, takže ručník. Chceš si brát do školky nějaký hračky? Jo. Tak jo, by si, nebo spíš zítra, až si běž pro ty hračky, protože dneska tam ještě nejdeš. Jo, školka. Pojď, já to odnesu. Tak. OK. Takže zítra je školka, že? Je. Jo. Tak bysme se na to měli vyspat, nejak Jarko. No jo, tak pojď. Vykoupeme. Já tu vanu vezmu sem. Ježiš, ta je těžká. Pojď, vykoupeme. Tak. Tak a jdeme spinkat. Jupí. Tak pojď. Je. Ježiši. Snad je. Jste v pořádku? Jo. Já taky. Tak jo, pojď, uložím tě. Tak jo, už jsem ji uložila a tu vanu taky uložím. Ne ke spánku, ale prostě uložím. Tak jo, já se budu koukat ještě na fotbal. Ježiši. Mi spadl mobil. Snad se mi nějak nerozbil. Tak. A jo, tak jo. A já jdu jí připravit ten ručník do školky. OK, já se jdu koukat na fotbal.